Че poi dovresti vedere Marino. Nyní půjdeme do téhle té jedné budovy. Nyní půjdeme k tadyhle té tabuli a vybereme si misi 1. Nás teleportne. Nyní se tedy vybereme hrdinu a budeme tadyhle bojovat do té doby, než se dostaneme k jedné budově. Nyní tadyhle půjdeme do takovéhohle secretu a vezmeme si tadyhle plagát. Nyní počkáme, než se nám to trochu přičte. Ono to chvíli trvá, než se nám to ukáže, že na obrazovce, že to máme. Teď, když to máme, tak stačí se odpojit a jít na, znova na tu hru a dát si misi 2. Občas se to takhle seká, že se nějak takhle sekají, prostě, že jsme někde tam. Dáme 10 charakter a my jsme byli zpátky. Někdy jsme v misi 2, přibyl nám tady jeden hrdina, kterýho budeme zase dále pokračovat. Tady v misi 2 si sebereme další plagát a v každé misi je jich tady dohromady 5 misí a v každé misi se sebereme jeden plagát. Po sebraní plagátu se vždycky odpojíme a potom připojíme znova.
My budeme na misi číslo 3. Nyní tady se sebereme v misi 3, třetí plakát. Počkáme si, než se nám načte a opět se odpojíme. Nyní půjdeme na misi číslo 4, která je už při braní plakátu jednodušší, ani se nemusíme už nikam probojovávat, stačí tam jenom vlítnout. To samý mise 5. Nyní si tadyhle sebereme další plakát a zase se odpojíme a připojíme na jinou hru. Půjdeme zase tadyhle k této tabuli a tadyhle tentokrát dáme šipku dál, aby jsme tady mohli vidět misi 5. A tam taky stačí, jak jsem říkal, stačí už jenom, ani nemusíme zase bojovat, stačí jenom přijít k tomu plakátu a event bude hotový. Plakát máme sebraný, teď počkáme, než se nám přičte a hnedka dostaneme event. Už se nám to přičetlo Bad Guess Awarded a nyní si ukážeme, co nám to dalo. Dalo nám to tyhle dynamity jako věc před sebe, že máme takhle dynamity.